Dobrý den, já vás vítám v nářadí online a dneska tady chci ukázat porovnání dvou laserů. Nechci řešit konkrétně typ jeden druhý, ale rozdíl mezi těma systémama. Tady to je lineový laser, rotační laser. Ten lineový můžeme nazvat čárovej nebo křížovej. Jo, má to víc názvů i člověk tomu možná říká v nějakém slangu ještě úplně jinak, tak klidně se pochlubte do komentářů. A tohle je vlastně klasický rotačák. Když si tady ten lineový rozsvítíme, tak na první dobrou teď vidíte, že ten paprsek Vagris, vidíte, že se nehejbe a je kolem dokola. Když do toho laseru takhle brnknu, tak se mi to hejbe. Jo? On se vyrovnává nivelově pomocí závaží a gravitace. Není tam žádná elektronika, je to takhle udělaný pomocí gravitace a závaží. Další vlastnost, že teď můžu pozapínat ještě další paprsky, že mám kříž, když to řeknu, teď mám Vagris, ale pak mám udělanou jednu čáru takhle a druhou takhle, takže ona mi dělá kříž na podlaze, na stropě, před váma, za mnou, jo, když to teď stoupnu takhle, tak uvidíte kříž tady někde na mě. Čekat, ještě teda zvláčknu, jo, teď. Teď uvidíte vlastně, že mám kříž tady. Takže podle tohohle laseru se krásně dělá třeba sádrokarto nebo montáž kuchyní a takový. Ještě se mi líbí, ještě existuje vlastně verze, která dělá kříž jenom před vámi. Tak já většinou všem lidem nutím tenhle, ten, který je výrazně dražší, ale který umí ten Vagris kolem dokola. Protože u tohohle laseru je super to, že když přijdu do nějaký místnosti, tak já si ho nemusím dávat někam přímo mířit, ale prostě někdy ho v té místnosti zapnu. A ten Vagris se mi vlastně promítá kolem dokola. Takže odpadá mi takový to přenastavování a dám si ho tak, abych si sám sobě mu nestínil. U toho křížového, když je to teda jenom ten s tou výsečí, který míří jenom třeba na vás, tak tam už si člověk tomu trošku někdy stíní a je to takový výrazně složitější. A řekl bych, že i dneska móda jako, nebo trend je takovej, že většina lidí si už buď koupí rovnou tenhle ten, anebo ty, co si koupí ten levnější, který dělá ten kříž před vámi, tak postupně, nebo prostě když zjistí, že to funguje super, ale chtěli by tenhle ten, tak většinou upgradujou. Takže ideální rovnou vzít takovýhle. Ještě co se týče tohohle laseru, tak ten dosah, tady mám takový tahák, abych to, je tam vlastně 30 metrů až 120. Těch 120 je většinou už jenom s přijímačem a nebo za šera. Jo, když jste třeba venku, tak potřebuje byste dělat nějakou větší věc, tak se to chce třeba vzít za šera a uvidíte tam paprsek na takovou velkou vzdálenost. Je tam ale horší přesnost. Jo, pozor na to, tam je to 0,2 mm na metr, takže když jste na nějakých třeba 100 metrech, tak už to prostě skáče do centimetrů. Takže na to pozor, že u rodinného baráku je to super, ale u nějaký velký stavby, jako je třeba naše prodejna, tak tam už to může dělat neplechu. To je ten lineovej a teď plynule přejdeme na ten rotační. Já ho tady takhle zapnu. A tady už vidíte, že se, on se teda moc nenastavil, protože jsem se zrovna trefil, ale jinak on se nastavuje elektronicky, takže tamto elektromotory donastaví do roviny a potom se roztočí a dělá vám vlastně vodorovnej paprsek ten Vagris. Tady jde o to, že když to teď vypnu, tenhle ten, aby se vám do toho nemixoval, tak tady už je to čistě ten Vagris. Není tam žádný kříž, tady třeba jako doplněk je tečka na stropě, jako olovnice, ale už vám to neudělá prostě kříž na podlaze před vámi. Takže když to řeknu, že budu třeba dělat dlaždice, tak úplně šikovný tohle to není. Jo, to líp vyhoví ten lineový. Zase naopak, tím, že se niveluje elektronicky, tak je výrazně větší přesnost. Zase kouknu to taháku, abych to neřekl správně, aby to řekl správně. Tady je to většinou uváděný plus minus 1,5 mm, ale na 30 metrech. Takže když to řeknu porovnání s tím klasickým nebo s tím lineovým, tak je to 0,05, jo, tady je to 0,2, takže výrazně větší rozdíl. Takže má ten rotačák výhody i nevýhody, jo, nebo spíš na ven, na zakládání, když budu jenom zakládat stavby a nebo dělat parkoviště, velký haly, tak určitě rotačák, ale když prostě budu dělat v interiéru montáž a nebo stavba rodinného domu, tak si zase vemu radši ten lineový, který mi udělá ty kříže. Ještě jsou tam trošku rozdíly v tom, že u toho rotačáku většinou v balení dostáváte přijímač, protože se počítá, že třeba když budete betonovat podlahu,
tak tam budete běhat s přijímačem a teoreticky ani nechcete koukat na ten paprsek, ale chcete, aby vám to pípalo, což ten přijímač dělá. Teď, když si to takhle chytím, ještě si tam teda zapnu zvuk, tak on vám bude pípat a ukazovat, jestli jste v rovině. Takže když budete betonovat podlahu, nastavíte si nějakou výšku, vyjede vám beton do nějaký výšky, zmáčky, položíte na to, když to zapípá, víte, že jste v rovině a jedete dál. Jo, dá se dělat takhle velice rychle. Tady u toho přijímače většinou bývají u těch rotačních laserů ten, ta dosedací, nebo ta plocha, která chytá ten paprsek, výrazně delší. Takže tady zrovna teda tohle je starší verze, tak tam je to znovu tohle rozmezí malý, ale někdy to je třeba až přes 10 cm, takže líp se to potom chytá, ono to tam píše i rozdíly centimetrový. U těch rotačních laserů máme vyzkoušeno, že teoreticky většinou funguje přijímač, pokud má jenom barevně, tak když to řeknu, že Bosch třeba funguje s 9-ťáckým laserem. Jo? Zatím, co jsem zkoušel, tak to vždycky fungovalo. Ale je to rotační laser a přijímač na rotační laser. Když to teď vypnu, se na to tu nemotám. Když se vrátím k tomu liniovýmu, tak tam už se přijímač většinou dokupuje, není málo kdy je v té sadě nebo v těch hodně nabitých už jsou i ty přijímače, ale když to řeknu, je to trošku víc náchylný na sluníčko, když jste venku, tak tady to chce někdy tak, že to musíte zakrýt proti ostrému sluníčku, oni tady mají většinou magnet, na který můžete dát nějaký plech nebo něco, nebo dá se to tak použít, možná to tak není určený, ale občas jsem to tak použil. A tady je to o tom, že když ten laser zapnu a zapnu přijímač, tak se nic neděje. Protože tady u těch laserů liniových musíte zmáčknout tlačítko toho přijímače a on ten laser začne blikat v určité nějaké frekvenci, která lidskému oku je skoro neviditelná, ale ten přijímač už to uvidí. A jo, teď už nám vlastně funguje. Tady to funguje úplně stejně, to pípání, jako u těch rotačních, ale už se mi stává to, že musíte mít ke konkrétnímu liniovému laseru přijímač a musí to být spárovaný. Většinou to uvádí výrobce, že tady třeba u těch nových laserů jsou ty 380, tak tady je LR7, ta funguje jak na červený, tak na zelený a na většinu těch liniových bude fungovat. Ale pokud máte třeba starší verzi profesionál, GL380 bez toho Gčka na konci, tak tam potřebujete třeba LR2. Jo, tenhle ten přijímač si nebude fungovat. Takže u těch liniových hodně opatrně, jaký kupujete přijímač, vždycky si to zjistit. Třeba když zavoláte k nám na prodejnu, tak vám to řekneme, nebo snažím se to mít všude napsaný na e-shopu, aby to prostě spolu kamarádilo. Ještě si ukážem jednu věc, když se můžete všimnout, že když jsem nahoře, tak to pípá určitou frekvencí, a když jsem zase moc dole, tak to pípá rychlejš. Takže se dá i podle toho zvuku toho pípání, že takhle pípá rychle, nebo pardon, takhle rychle, takhle pomalejš. Jo, takže dá se to ladit, že nemusíte ani koukat na tu šipku, kam to míří a dá se to takhle odladěvat. To dělají oba dva. Každá značka, kterou jsem zatím zkoušel, tak to takhle měla. Tak, takhle to vypnu. A ještě jsem u toho rotačního neřek, že existují verze, které se dají naklopit do vertikální polohy. A můžete třeba dělat to, když byste dělali plot na velkou vzdálenost a chcete to mít v jedné linii, tak se dá použít tato funkce. A ještě tam je jedna věc, že jak se ten paprsek točí, to jsem měl říct asi na začátku, tak když to řeknu, když koukáte na ten liniový, který vám svítí pravidelně nebo furt, tak vás toho tak nebolí oči, jako když ten, co rotuje, tak to vlastně problikává a pro ty oči to není tak příjemný. Takže zase, když budu obkladač, který bude na to fakt pořád koukat, srovnávat si to podle té linie, určitě radši budu koukat na ten liniový. U toho rotačního jde ještě udělat to, že ty chytřejší dokážou udělat určitou výseč. Já tady můžu takhle zkusit zapnout, zase to tady vypnu. Takhle se mi roztočí, většinou tam jdou dát různé rychlosti, a nebo takhle, a on mi třeba tady takhle začne problikávat, že pokud dělám jenom nějaký určitý místě,
tak můžete takhle, aby se netočil a ta frekvence toho kmitání je menší. A ještě jednu důležitou věc, kterou jsem neřekl, tak u těch zase lepších rotačních laserů můžete nastavovat sklon. To u těch linových se to tím nikdy neviděl, nebo tam to můžete nějak nastavit, ale nevíte, kolik jste to dal, nebo musíte si tam dělat někde risky a podle toho si to srovnat. Ale tady máte třeba osu XY a vy si to můžete v ose X nastavit 2 stupně, v ose Y třeba 5 stupňů a díky tomu můžete dělat třeba sklony, když budu pokládat nějaký trubky, nebo dělat sklon někde na chodníku a takový, tak u toho rotačáku to jde udělat, u toho linivýho ne. Jenom ještě upozorním, když už to chcete dělat, tak doporučuji kupovat třeba tu verzi GRL 650 nebo 600, která má přijímáč a dálkový ovládání a tam je výhoda v tom, že tam vidíte na displeji, že tam máte nastavený nějaký úhel, že to na vás vyloženě svítí. Protože pokud ten laser je, když řeknu hloupější a má tam jenom tlačítka a vy tam můžete nastavit nějaký úhel. Už se nám stalo, že nějaký zákazník si koupil tenhle ten laser, borci mu tam nastavili nějaký úhel, hodili to do kufru, on si to ten laser pamatoval, oni ho vyndali na její stavbě, zapli, mysleli si, že jedou ve Vagrisu a oni jeli v nějakém sklonu. A jak tam nebyl žádný laser nic, nebo žádný display a svítila tam jenom nějaká dioda, nepoznali to, takže radši vždycky říkám, když už se v tom mít jako ten sofistikovanější, tak radši koupit ten už ten nejlepší s tím displejem, a aby to tam bylo vidět. Ještě u těch rotačních se většinou používá to, že tam máte přijímač a můžete tam mít i dálkový ovládání. Je to o tom, že když ten laser pustím, tak tady teďko na něj šahat není úplně ideální, protože vlastně do něj můžete klepnout nebo s ním trošku hnete, tak je lepší používat to dálkový ovládání, jo? Abyste byli fyzicky odpojený od toho a nebrkli si do toho. Napájení taky, tady bývá buď tuškovky nebo 12V Leonky, tady už je potom třeba 18 u těch větších verzí, nebo tady jsou ještě dva poštíky, to je zase starší verze. V obojí varianty se dělají červený i zelený, dneska už se jede skoro víc ta zelená, ale zase tam v tom rozdíl není, takže když někdo chce ještě tady červený, tak může i ve obou variantách pořídit. Tak, to je ohledně toho porovnání ode mě všechno. Doufám, že vám to trošku zase něco osvětlilo a pomohlo třeba s výběrem nákupu nového laseru. Tak děkuji za pozornost a někdy u dalšího videa, nashledanou.